Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, zdravím všechny řidiče, řidičky, hráče a hráčky. No a dneska zdravím i všechny fanoušky Dakar Rally. Máme tu první epizodu z nové série Dakar Desert Rally. Konečně jsme se dočkali, aspoň já jsem teda na tuto hru čekal. Dakar Desert Rally vyšla 4.10.2022. Vývojáři jsou Sabre Porto, vydavatel Sabre Interactive, což jsou pro nás staří dobří známí, protože Sabre Interactive se podíleli na vývoji a vydání hry SnowRunner. Základní hra stojí 39,99 €, Deluxe edice, která bude obsahovat Season Pass na rok dopředu, stojí potom 59,99 €. Hra momentálně je k dostání na Steamu, na konzolích pak na Xbox One, Xbox Series X a S a na PlayStation 4 a 5. Co se týče Epiku, tak tam hra dorazí v nejbližší době. Jinak hra obsahuje tratě a auta z posledních tří Dakarů, což je Dakar 2020, 2021 a 2022. Mělo by tady být přes 130 tratí a nevím přesně kolik aut. Co se týče na čem hraju, takže já hraju na volantu Logitech G29, neměl jsem vůbec žádný problém s jeho připojením. Na začátku je tam takovej úvodní, řekněme, seřizovací manuálek, který chvíli mě trvalo, než jsem ho pochopil, ale úplně bez problémů. Volant Logitech G29 funguje skvěle a nemám s ním žádné problémy. Co se týče grafiky, tak jedu na epický detaily se zapnutým Nvidia DLSS, což je zajímavá záležitost, co hra podporuje. Jinak já to mám na volbu auto, je tam Quality Balance, Performance a Ultra Performance. Takže to jenom tak do začátku. No já si myslím, že bychom se mohli pustit do závodění. Ještě na začátek jedna věc, co musím říct, není to můj první pohled, vidíte, že vpravo už mám něco naježděného, přece jenom nechcel jsem to první video dělat nějaký nýmant, ale chtěl jsem, aby mělo nějakou vypovídací hodnotu, takže pojďme se na to podívat. Momentálně v mé stáji se nachází o 4 auta, je to tady ta Praga V4S ze stáje Ista Forex Low Price Praga. Pak je to tady ten DAF, speciální DAF z roku 1988. Toto auto je součástí Legendary Pack, což je dodatek ke hře, není to v základní hře. Pak je to tady ten Audi RSQ e-tron, což by měl být elektromobil, a pak tady máme opět Peugeot 405 a je to opět auto z toho DLCčka Legendary Pack. Auto z roku 1988, tým Peugeot Talbot Sport. Tak, takže to jsou tady tyto, já bych měl ještě potom jeden prostor pro jedno auto. Ve hře se nabízí, vlastně můžete vybírat z aut, z motorek, z nákladňáku, ze čtyř kolek a tady z těch bugin. Podívám se na to později, my se pojďme pustit hnedka do závodění. A sice viděl bych to tady na ten, na toho DAFa. V rámci volby obtížnosti můžete volit sport, profesionál a simulaci. Hele, ten sport mně přijde opravdu hodně, hodně jednoduchý a prostě vůbec ho nedoporučuji, protože to nemá s tím Rally Dakar nic společného. Sport je jediná možná volba, kterou teďka můžu zvolit, protože simulace je dostupná až od 25. levelu a vzhledem k tomu, že jsou na sedmičce, tak budu mít ještě dlouho co dělat. Jeden minusový bod hnedka na začátek, a sice hnedka od začátku se v rámci hry nepustíte do ježdění Rally Paříž Dakar, pardon, Rally Dakar, abych byl úplně přesnej, což musím říct, že mě trošku mrzelo. Jsou tady nějaký závody, vedlejší závody, které je potřeba absolvovat, abyste se mohli do toho Dakaru pustit. Takže Dakar kvalifikace, tu mám za sebou už dokonce s několika autama, takže na pohodu, a my se pustíme tady do té Red Sea Rally v rámci Saudi Arabia. Je to záležitost dlouhá 204 km, má 4 rychlostní prémie. Pojďme se na to podívat, je to Duba, Abu Salama, Almuvalich a Sharma. Takže myslím si, že do tohoto se pěkně pustíme. První etapa této Red Sea Rally je dlouhá 23 km, převýšení 118, povrch je písek, bude pěkně 38 stupňů, 18 waypointů, myslím si, že se do toho můžeme pustit. Tak, jak jsem říkal, jdeme na obtížnost profesionál. My jsme v bivaku, kde nám chlapi dávají dohromady auto. Myslím si, že není potřeba nic servisovat,
OK, tak to je dobře. Jinak bych to platil v rámci těch speciálních DP bodů, to si ukážeme potom. Roadbook, já si myslím, že důležitá věc je roadbook, protože to je to, co z této hry dělá opravdu to dakarský závodění. Jezdí se vlastně podle tady toho roadbooku, pokud si vezmete teda obtížnost profesionál. Na cestě máme, na trase máme celkem 18 waypointů, no a přes klávesu F se potom dostanete vlastně do legendy a tady si můžete prohlídnout, co jednotlivý piktogramy v rámci toho roadbooku znamenají. No, bude to chvíli trvat, než se člověk do toho dostane, co znamená, ale myslím si, že časem to potom se nějakým způsobem dá zvládat. Já jsem to právě testoval na tom Dakar 18, abych aspoň některé věci chápal, ale stejně jsem tady ztracený úplně jak Goro před Tokiem. Takže, auto je zkontrolovaný a myslím si, že se můžeme tady s tím DAFem z roku 1988 vydat na trasu. Takže máme tady obtížnost profesionál, první etapa, Duba Stage 01, Reci Rally, a pojďme se pustit do závodění. Tak, my jsme na čtvrtém místě, což je v rámci kvalifikace, kterou jsem zvládl. Takže pojedem čtvrtí, přede mnou je nějaký Rivald, Kamaz, Maz, za mnou Tatra, Maz a další a další. Myslím si, že tady celkem 15 těch aut, přesně tak. Tak jo, hele, můžeme jít na to, já už si, jak jsem říkal, já už jsem to sice jel, ale nepamatuju si z toho vůbec, ale vůbec nic. No, nádherně to zní, nádherně to zní. Takže pojďme na to ještě jednou, obtížnost profesionál. Jedu s volantem Logitech G29 a jdem na to. No, hele, takže pohled si dám tady tento. Jasně. Jedem na 267. Počkej. Máme to 1.40 na waypoint. Pak se budeme točit střední cestou. Tak, tady. Pozor. Downhill. Tak, ty blaho, já jsem úplně zmatený jak Goro před Tokiem. Tak, jedem tudy, dobře. Jedem na 7.19 a malinko doprava, to je ono, 7.19. Jedem na 8.27, 1 km, OK, opatrně, teďka doleva. 1.35, 1 km, pak to bude 9.13. Tu 241, nekecej, kudy má. OK, waypoint, 11.65, pozor, brzdí. Ty blaho, já jsem zmatený jak Goro před Tokiem, Jedem na 11.65 a pak budem pokračovat dál. 11.65 tady. Keep right, 13.74. Danger free, jenom ty báho, jako nestíhám to vůbec slehovat. Tady to bude první doprava. 13.74. Pozor tady. Tak, tady jsem někde mimo. Tak, ty blaho, jedeme na 287. Toč, teď jsem se tady zasekl, 287. Tak, tady, 287 teďka, tak jo, dobře, tak teď, pak pojedeme 17.18, 350, tak. Rovně, už mě to, ty bláho, tak teďka jsem chytl smyka, ale dobrý. Jedeme na 19.56. No, to bude krátká etapa, takže za chvíli budeme cíli. Kam jedem teďka? 344, jo, takhle. Off track, leave traces. 228, teďka, ty brďo, úplně, ryč z obrku, teďka tady bloudím. 228, tak,
Teďka tady doprava. 349. Jo, a tady je konec. Pojď, koliká ti byl. Já jsem tam teda pěkně... Druzí, nekecej, ale pěkně jsem tam zakufroval. Podium, 3.18, nekecej. Ty bláho, no tak dobře. Ale měl jsem tam teda pěkný bloudění, to nemůžu říct. Tady ke konci, ale nakonec to stačilo na druhý místo, takže máme za sebou první etapu tady té Red Sea Rally Dubai. Přede mnou skončil akorát tady ten Kamaz. No, výborný. Výborný, takže bude mít tady dokonce i stupně vítězů. Super. Tady můj Deroy Transport Honderoy. A první Kamaz, OK, no nedá se nic dělat, ale skončili jsme druzí, což se teda počítá. Tak, 7. level, získal jsem nějaký XPčka, jsem na 8. levelu. A plus těch 132 DP, možná Depo Point, bych já si to mohl nazvat. Což je super, tak, takže jdeme do bivaku. Jsme v bivaku, mám 24 000 expů, což je 8. úroveň a 677 Depo Pointů. Nevím, co je to 89. Tak, vehicle service. Mohl bych opravovat za 24 depo pointů, všecko opravím. Takže to tady udělám. Tím bych měl mít celý auto opravený. Teďka bych mohl... Vehicle service, to mám. Mohl bych ho vytunit. No ale... Vytunit. Break. No, tak třeba dáme lepší brzdy, já nevím. Tak, máme za sebou první etapu tady té rally. Čeká nás druhá, start bude 17.30 odpoledne, zase pojedeme na písku, bude už dlouhý, 53 km. Takže OK, a 24 waypointů, co říká roadbook. Tak, jak jsem říkal, 29 waypointů a můžeme jeden vynechat. No, uvidíme, jak to půjde nebo nepůjde. Musím říct, že jako orientovat se v rámci toho roadbooku je strašně těžký. No, ale nedá se nic dělat. Hele, dali jsme se na vojnu, tak musíme bojovat. Takže pojďme a budeme pokračovat. Druhá etapa tady té Red Sea Rally Abu Salama. Jedeme s DAFem FAV 95600X1. Tým Deroy Transport. Řidiček robot. Hele, pojďme se do toho pustit. Není na co čekat. Máme před sebou druhou etapu, musím říct, že to pěkně odsejpá, to jsou teda krátké záležitosti, tak to je fajn. Jedem, co nás čeká? Na 2.01. Jo, ještě nic, 2.01 nás teprve... Oh, pozor. Pozor, tady jsem. 2.72, nekece, já jsem úplně mimo a už na začátku. Pak pojedeme dopravu, 4.48 pojedeme doprava na 336. 336, dobře. 70, dobře. Na 6.54 a pak pojedeme na 348. Tak, to je tady, jo, dobře. Pak 333. Pak bude... Tak, tady doprava. A tady hnedka doleva. Jo, to jsem poznal podle toho roadbooku. Co to tady je? Tady bude... Co to je, kurňa? Stůj. Tady bude takový vracák. Ty kraso! Stůj, toč. Hlavně, ať se tady nikde nezahrabu. Tak, jedeme na kolik? Na 12.06. Tam bude twisty, pokračujeme dál po cestě, tři vykřičníky. Brzdi. Jedeme na 13.55. No tak tady se v tom, aby se prase vyznalo, tyjo. Tak, 26. Pak pojedeme na 333. Což bude doleva.
Cap 333. Off track. Danger 3. Dunes. Tak, tady 333 na 1648. Jo, tady až dozadu, aha. A pak pokračujem doprava. Stůj. Dobře. 1827. Jeď. Tak, jeď. Jedem stále po cestě, tady se nedá kde uhnout. Přes vodu. 1827. Pak 1827. 21-23. Tak teď jsem z toho zmatený jak Goro před Tokiem. 3.45. To si děláš se mě srandu. 3.45. Jedem na 23.21. 351, no tak to si děláš se mě úplnou stranu. 24.23. A teďka doleva. Dobře, jedem na 25.59. A pak bude odbočka doprava. Dobrý. Jeď, holka, jsme na druhém místě. Ty bláho, nevěděl jsem už tady náhodou. Kam budu teď či doprava? Toč, brzdí. Výbor, ale. Ty kraso, tak to tady pěkně smykuje. Jedeme na 28.66. Tak, pokračujeme dál. Jedem na 30.69. Keep left, half 325. Danger 2. Bumps. 2 kilometers. Prepare to turn right. 327. Bump. Ty bláho. Stay on traces. Jasný. Pojedem na 351. Tight left. Attention, danger 3. Bump between rocks. Jo, furt na druhém místě, za mnou jede ta 502. To mám dobrý náskok, tak to je fajn si to takhle. Stay on traces, dobře. 2 kilometry. Co to tam bude? Jo, počkej, pojedu tou vodou tady, jo. Ty jo, jaký plev, když to jede doprava. Pak pojedeme 337, jo? Tak, na 40.58, pak 353. Cap 353, off track, danger 3, dunes. 353, 42, 30, pak pojedem 342. 342. Pak pojedem 249, tam bude nějaká prudká doleva. Tuč to, brzdí. 342, ne, 249, tak. Pak pojede 313. Right to traces, danger 3, bump. 313 je tady, jo, tady je cesta, traces. 1 kilometr, tady bude esíčko. OK. Keep on traces. 49.39, a už bychom měli být za chvíli na konci, protože to mělo nějakých 53, 55, brzdí! 53 kilometrů. Dobrý, hele, pěkně jsem nahrál, mám před tou 502 pěkný náskok na toho, přede mnou teda toho vůbec nestíhám. No, ještě to nevypadá na cílovou rovinku. Danger free, pozor. Pozor, no tak to je ono, danger free. A tady už je někde cílová rovinka. Tady, přede mnou, nekecej, tak pojďme na to. Kolikátí? Second.
Ach jo, OK, tak je to zase pódium. Ten za mnou má teda, ty blahole, pěkný náskok teda. Pěkný náskok. Tak to jsem si hele teda pěkný náskok udělal celkově. Jsou druhý zatím Karginovem na Kamazu. Ztrácím hodně, minutu a 3 sekundy, za mnou potom je ta Tatra Bugira Racing, Tatra Phoenix a ta je za mnou 3 minuty a 23 sekund. OK, level 9. Kolik, říkám, těch depo pointů? 154, já jsem na 9. úrovni. Hele, dobrý, já jsem spokojený. Pojďme se podívat na to, jaký auta teda vlastně hra obsahuje, ať si v tom uděláme nějaký přehled. Tak jak jsem říkal, jsou to auta, motorky, nákladňáky, čtyřkolky a nějaký buginy, nebo nevím, jak to nazvat. Auta, počkej, kde to je, kde to je? Showcars, tady, F9, tak. Takže tady máme auta z Dakaru 22, z těchto všech je možný vlastně vybírat a kupují se za ty depo pointy, takže budu muset nastřádat ty depo pointy, tak abych si mohl potom třeba nějaký další auto mohl koupit. Toto teda si myslím, že vlastním, takže toto kupovat nemůžu, nemusím a tady vidím, že na tady toho, na tady tohoto bych měl. Dakar 21, tady bych měl tady na tu benzínu Orlen Team Ford Raptor. A nebo tady na to SMG 2VD, OK. A Dakar 20 a pak je to tady ta speciálka Peugeot 405. Když se podíváme na motorky, hele, motorky jsou tady z 21 a z 20. Když se podíváme na seznam, no, některý bych si mohl pořídit, ale mě ty motorky zrovna nic neříkají. A mě zajímají třeba, pojďme se podívat na ty tahače, tak. Takže taháč, Tatra Bugira Racing za 364, to není zase až tolik, Renault, tady tuto nemám, nemám, to je taky Renault, s tím jsem jezdil tu Dakar 2018. Klasik, to je tady ten DAF, 95 z roku 1988, Dakar 20, Dakar 21, no některý bych už mohl koupit a Dakar 22. No, ukáž, co tady z těch čtyřkolek. No, nějaký tady jsou, ale moc jich není. Pojďme se teda projet tady v tom Audi Sport. Profesionál, dáme si profesionál obtížnost, to je jasný. New even unlock, nekecej, co to je? Desert Wings Rally, 3 etapy, 274 km, nekecej, no, ale já jsem chtěl s tím dát tady toto, pojďme se podívat na tu dakarskou kvalifikaci, já už samozřejmě mám už teda asi 4x projetou, takže to bude podstatně jednodušší, ale myslím si, že toto chceme vidět. Tak, pojďme se na to mrknout, kvalifikace, dakarská kvalifikace tady s tím Audi Sport RS e-tron, Krobot alias Matias Ekstrom. Tak pojď kamaráde. No a zatímco se budeme dívat a zatímco pojedeme tady tu kvalifikaci rámci Dakar Rally, tak takový moje krátké zhrnutí plus to, co vás ještě do budoucna v rámci rally čeká. Takže já jsem naprosto spokojený, graficky mě hra úplně vyhovuje, vypadá nádherně, OK, s ohledem na to, na co to hraju, epické detaily a DLSS, tak to fakt jako vypadá moc pěkně. Co se týče ovládání, zatím jsem to zkoušel jenom na volantu, ale můj Logitech G29 se úplně bez problémů připojil. Nemám sebemenší problém, samozřejmě člověk si tam pak musí odladit tu zpětnou vazbu, ale to je potom už na každým. Trošku bych řekl malý minus, než tam mě připojit ta shutterpáka od Thrustmasteru TH8A. Mám pocit, že to zatím ty shutterpáky nepodporuje,
No a co se týče hratelnosti, hele, já jsem prostě spokojený. Mě tady ten typ hry zvyhovuje, mám rád ty závody, ale F1, gridy a VRCčka jsou na mě fakt jako hrozně složitý, hrozně těžký, takže prostě nemám tu sílu se to učit a toto se mě hrozně líbí. Já jsem obecně fanoušek Rally Dakar, takže jsem se na to těšil. Myslím si, že to nejtěžší, co tady je, tak je ten roadbook. Člověk se musí naučit tu orientaci v rámci toho roadbooku, v rámci té navigace. Mně se to líbí, když se v tom musíš orientovat. Mám pocit, že jsem se občas ztrácel, anebo že se ztrácela ta navigace. Teď nevím, kdo z nás se ztrácel. Jo? To si budu muset ještě projít a trošku naštudovat. Znova projet třeba nějaký závod 3x, 5x, aby si člověk jako zažil to, co má znamenat, jaký výraz, jaká značka, ale jinak, kdyby šlo na mě, tak já vám Dakar určitě doporučuji. Pokud se chcete poprat s tou navigací, a to je to, co je tady nejtěžší, tak určitě běžte do toho. Samozřejmě je tady ten režim Sport, který je podstatně jednodušší, není tak složitý, nejezdíte podle roadbooku, jezdíte podle šípek a úplně jiné navigace, a potom je to samozřejmě podstatně jednodušší. Ale je na vás už, jakou si zvolíte tu obtížnost. No a co nás čeká v Dakaru do budoucna? Hele, pozor, pozor, je potřeba říct, že vyšla nějaká roadmapa, co nás čeká, tak v rámci bezplatných DLCček, tak to bude roadbook editor, to znamená, budete si moct vytvářet svoje vlastní trasy. Bude to speciální volná mapa 20 000 km čtverečních. V rámci roku 2023 by potom měla přijít možnost customizovat si ty svoje vlastní auta, svoje vlastní týmy, znaky. To znamená, budete si moct udělat postříky na auta s reklamama, ze vším všudy. No a samozřejmě během příštího roku, škoda, že to není už teďka, se dočkáme i speciálního replay a fotomódu. To jsou bezplatné obsahy v rámci toho placeného obsahu, co je v rámci season packu, tak ještě tento rok nás čeká speciální SnowRunner pack, kde by teda měly do hry přijít auta ze SnowRunneru. Ještě v rámci tohoto roku by měl přijít Vehicle Pack 1, to znamená nějaký další přídavný auta, což musím říct, že asi až není tak to, co bych potřeboval, protože aut je tady dost. Jo? V roce 2023 pak přijde Vehicle Pack 2, Hybrid Vehicle Pack a v rámci roku 2023 se pak můžeme těšit i na další trasy v rámci USA Tour. Takže toho obsahu, který by do hry měl přijít, je určitě ještě hodně, na co se máme těšit, ale za mě třeba ty auta pro mě úplně zbytečný, protože těch aut je tady tolik, že nebudu schopen je ani všecky vyzkoušet. Těším se na ten fotomod a těším se na speciální mod, to jsem neříkal, měl by přijít i speciální copilot mod, kde byste potom mohli v rámci multiáku, který hra podporuje až pro 4 hráče, tak byste v rámci speciálního copilot modu mohli jet se svým parťákem tím způsobem, že jeden řídí, druhý naviguje, což musím říct, že do budoucna může vypadat opravdu, opravdu hodně dobře. Tak, za mě já určitě Dakar doporučuji, pokud se chcete poprat tím roadbookem. No a uvidíme, co bude dál, takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře a uvidíme se u další epizody z Rally Dakar Desert Rally. Mějte se fajn a zatím čau bando.